Je to začátek sezony. Vstup je dobrý, ale je to teprve začátek. Nás čekají těžší soupeři, tento tým se dá hodnotit jako střední kvalita první ligy, takže čekají nás soupeři jako Teplice, Tango, Bohemians, která je teďka hodně silná, Chrudim, který je mistr, takže vstup dobrý, ale ještě nás čeká hodně práce. Jaký bude cíl Třince v nové sezóně? Cíl, základní cíl je hlavně nesestoupit, udržet se v první lize, ale můj osobní cíl je hrát někde kolem 8. a 9. místa a bojovat o playoff.